klasická tvůrčí skupina Bohemia zve na vernisáž výtvorů Daniela Juniše v sobotu 23. října od 17 hodin v Military Baru Pentagon a v ateliéru Miyagon na druhé straně silnice. Akce je vhodná pro celou rodinu s doprovodnou hudební produkcí a interaktivním programem pro děti. Opakuj, za artista učí skupiny Bohemia, teplo nebo zima, pentíku je vždycky prima, ať je teplo nebo zima, pentíku je vždycky prima, ať je teplo nebo zima, pentíku je vždycky prima. Penta.